V malém kinosále městské knihovny na Mariánském náměstí se konal estonský kulturní večer, který nabídl tanec i živou hudbu. A zájem Pražanů o tuto akci byl velký. Přišel jsem sem dnes proto, že se chci dozvědět nové věci o Estonsku. Já se o estonskou kulturu zajímám celkem dlouho, protože moje spolubydlící rok žila v Estonsku a pracuje i na estonské ambasádě, takže na ty akce chodím docela často. No, my jsme přijeli z Pražské taneční konzervatoře a naše žákyně tady budou tančit estonský tanec, s kterým mimo jiné už také vystupovali i loni, kdy jsme jako hosté účinkovali v Estonsku, v Tartu a v Tallinnu. Akci v městské knihovně uspořádal Česko-estonský klub ve spolupráci s velvyslanectvím Estonské republiky v rámci Dnů estonské kultury. Estonské dny 2019, v tom roce už jsou třetí, jsou koncipovány takhle, že vlastně i Češi, kteří byli v Estonsku vystupovat nebo jdou tam vystupovat na festivaly, tak dneska taky tady vystupují spolu s náma. Pro estonskou kulturu je typický především zpěv. Letos v létě tak u nás oslavíme 150. výročí od založení prvního pěveckého festivalu. Ten, když se konal poprvé, tak se ho zúčastnilo nějakých 800 až 900 zpěváků. No a naposledy, když se konal, tak už jich bylo kolem 33 tisíc, takže už se vážně nemůžeme dočkat toho letošního ročníku, až si opět všichni zaspíváme. Typické estonské písně si mohli vychutnat i lidé v malém kinosále na Mariánském náměstí, a to v podání pražského chlapeckého sboru Pueri Gaudentes pod vedením sbormistra Libora Sládka. Natálie Forsterová, Televize Praha.